rychlé uklidnění podrážděného krku vyzkoušejte Halls. Halls, osvoboďte svůj hlas. Pozor! A do polévky přidáme sypký slepičí bujon. Podle chuti. Nový sypký bujon Maggi. Různé dávkování pro různé chuti. Neradi o víkendu platíte? Předplaťte si některý z tarifů nové generace a budete o víkendu volat zdarma až po dobu jednoho roku. Volejte Oscar Kontakt. Pozor, čtěte zítra v Mladé frontě Dnes. Přečtěte si mimořádné zpravodajství z volby nové hlavy státu. Co se dělo v sále a co v zákulisí? Kdo s kým vyjednával? Čtěte v Mladé frontě Dnes. Zítřejší Mladá fronta Dnes vám navíc přináší barevný magazín s programem televize. Přečtěte si velký rozhovor s Josefem Vinklářem. Mladá fronta Dnes. Vždycky něco navíc. A nakonec přidáme sypký slepičí bujon. Podle chuti. Nový sypký bujon Maggi. Různé dávkování pro různé chuti. Zajímá vás, který z pracích prášků je v Čechách nejlepší? Na základě důkladného testu nezávislý švýcarský testovací institut SGS, světový lídr ve svém oboru, potvrdil, že jen jeden prášek je v odstraňování skvrn nejlepší. Ariel. Potřebujete další důkaz? Tak ho vyzkoušejte. Chuť masa pak doladíme sypkým slepičím bujónem. Nový sypký bujon Maggi. Různé dávkování pro různé chuti. Film týdne na páteční večer. Myslíte si vy dva, že budete držet hubu, ať se můžu vyspat? Byl statečným hrdinou. Zachránil životy a zvládl oheň. Místo! Ale nezvládl žár, který spálil jeho duši. Taky? Ahoj, Stranc. Teror se zmocní Charlieho Sheena v pátek večer na Primě. Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Tak. Jediná dávka nového Coldrexu Max Grip je až dvakrát silnější než jiné volně prodejné léky proti chřipce. Obsahuje totiž až dvojnásobné množství paracetamolu, který snižuje horečku a bolest a zároveň i velmi účinné látky proti rýmě. Navíc obsahuje i vitamin C. Je taková síla vůbec legální? Nový Coldrex Max Grip. Maximální síla v mezích zákona. Fakt zabírá. Hej, kluci! Jdu do McDonald's. Chcete něco? Na naši nabídku teď kývne každý. Texas cheeseburger, pizza taštička, kuřecí křidelka, bramborové chipsy a taštička s lesními plody za pouhých 25 korun. Jdeme do toho. Ano, už v pátek večer. Ben for president! Zbláznil se s prezidentem. Big Ben a nová posila týmu. A kdo zavraždil předcházejícího papeže? Dobrá práce, starý brachu. Já vás dostanu. Napřed. Pro všechny motoristy se blíží vyhlášení nejoblíbenějšího automobilu roku 2003 v České republice. V přímém přenosu uvidíte Báru Basichovou, Zdeňka Izera, Dana Nekonečného, Petra Nadě a další. Fantastický gala večer plný elegance a rychlosti uvidíte 19. ledna na Primě. Ty nevíš, co s člověkem nesplněný ambice udělají. Uvidíš, že tě překvapí. Překvapen bude hlavně učitel Karfík a pořádně. Pane, že mi nevyrazil tyhle zuby, co se mi hajbají. Taková šrubka, i tohle jako atomovka, když vybouchne. No představ si, že si o tom tvým výbuchu dokonce povídají uši v jiskrách. Tak to mě netrápí. Ve čtvrtek večer na Primě.
Tahle ta sada slun je radost z muškátu. Konečně přišla na náš trh. Vy nemáte nic jako bylináška proti čaji z rumem. Naopak. Ten dnešní receptář bude vážně hodně dlouhý. Tady za rohem měl být kotel, do kterého se měl přikládat. Když se objeví to a to, může za to to a to. Receptář Prima nápadů ve čtvrtek na Primě. Jsme spolu 30 let a přistáli všechno, ale tohle je už moc. Přiznává paní Kubištová, jejíž dcera Jana se ztratila v Ekvádoru. Pan Kubišta působí vyrovnaněji, přesto nemůže popřít, že ztráta dcery obrátila jejich manželství na ruby. Dívejte se ve čtvrtek večer v Trní.